Krásný energický den, dnes si představíme Peugeot E208. Čistý elektromobil z dílny tohoto francouzského výrobce, který výjíždí ze závodu PSA v Trnavě na Slovensku. A je to první velkosériově vyráběný elektromobil z dílny Peugeotu v novodobé historii. Sledujete kanál Elektrodet o radosti z elektromobility. Jako ve všech svých recenzích budu mluvit u tohohle elektromobilu o fun faktoru, ekofaktoru, o dynamice, o dojezdu a nabíjení, o praktičnosti, technologiích, o designu a bezpečnosti, hodnotě a servisu a na závěr tomu dám tátu faktor. Pokud ještě neodbíráte kanál Elektrodet, tak teď je nejvyšší čas zmáčknout to tlačítko a stát se odběratelem. Fun faktor a dynamika. Naprosto chápu, proč si Peugeot 208 vysloužila titul Evropské auto roku. V tom provedení elektrickém je to takové velice vyvážené auto co do jízdních vlastností. Když jedete 130 po dálnici, tak to auto je neuvěřitelně tiché na to, o jakou třídu se tady bavíme. A vůbec je to prostě výborný standard i napříč elektromobily, ta tichost, kterou vám to auto nabízí. Neslyšíte v podstatě i při té 130 žádný velký aerodynamický hluk a ani neslyšíte velký hluk od odvalování kol. Motor, jedná se o předokolku, která má 100 kW a 136 koní, tak umí s tímhletím autem, které má 1,5 tuny, velice hezky cvičit. Je to znát na té dynamické akceleraci, jak když z nuly ve městě, tak kdy krásně prostě vám těžko může v podstatě většina sériově vyráběných vozů, které na těch silnicích v Čechách jsou, tak těžko vám můžou nějak sekundovat. Teď jedu pomalu po zúžení na rozbité D1 a ten podvozek, řekl bych, že velice kultivovaně umí žehlit ty příčné nerovnosti a vůbec mi ten podvozek přijde velice dobře vyladěn. On je trochu tuší vzhledem k vyšší hmotnosti, zhruba 300 kg, než je to u spalovací verze obdobně silné. A podařilo se postavit Peugeotu takový vyvážený vůz, který tak jako elektromobily nabízí, tak má neuvěřitelnou jaksi podmanivost v tom té tichosti a plynulost jízdy, protože vy máte jednostupňovou redukční převodovku, kde se krásně od té 0 až do 150 km hodině krásně plynule rozjíždí a to auto v tomhletom segmentu poskytuje velice příjemné a důstojné jaksi svezení i co dynamiky, protože je to auto, které vlastně ten poměr toho výkonu na tu hmotnost má velice, velice solidní a v zásadě to patří mezi to nejlepší, s čím byste mohli v tomhletom segmentu jezdit za volantem v roce 2020. Peugeotu E208 dávám fun faktor stejný jako Opel Corsa E, a sice 6,5 z 10. Ekofaktor. Peugeot E208, tak jako všechny čisté bateriové elektromobily, má v podstatě nulové lokální emise v místech, kde se pohybují lidé. Má jenom malé otěry brzd, je to tak 4x méně, než by to bylo u spalovacího auta, a i tak jako u spalovacího vozu má otěry pneumatik. Ale jinak tam nedochází k žádnému spalování a proto tam nejsou žádné prachové částice, nebo jich je mnohem méně, a karcinogenní látky, které nám způsobí jaksi předčasná úmrtí zhruba o 6000 lidí v České republice. Pokud jde o nějaké makroemise z pohledu CO2, zatížení životního prostředí, tak pokud se podíváme a srovnávali bychom stejně výkonný a stejně velký spalovací vůz, tak u čistého elektromobilu by u tohohle toho konkrétního vozu by jsme se dostali do bodu zvratu, kdy zhruba po 50 tisících kilometrech to auto je z pohledu náročnosti na jeho výrobu, na jeho nabíjení z pohledu českého energetického mixu a potom recyklace, včetně baterie, tak po 50 tisících kilometrech se dostanete do bodu, kdy to auto bude ekologičtější než obdobně velký spalovací vůz. Dojezd a nabíjení. Auto je jako elektromobil, má do tvaru písmene H v tom podvozku moderní špičkovou chlazenou litium-iontovou baterii, která má nominální kapacitu 50 kWh. To je v rámci té platformy, kterou koncern PSA vyvinul, říkáte modulární platforma ECMP, tak s tímhletím pohonem bateriově, jaksi elektromotorovým, se setkáte u řady automobilů v rámci koncernu PSA, ať už je to Opel, ať už je to Citroën, ať už je to DS, a do budoucna to bude i Fiat.
Využitelná kapacita té baterie je potom 45 kWh. Co to znamená? To auto má podle dvojité VLTP standardu nominální dojezd 340 km v ročním průměru. Na jedno nabití té baterie, kdybyste měli 100% a úplně to vybili do nuly. To se prakticky neděje. Podle mého oblíbeného serveru evdatabáze.org je roční průměrný dojezd tohoto vozu, když máte mix dálnice, město a mimo město, 275 km. Proč se bavíme o ročním průměru? Protože elektromobily mají nižší spotřebu v létě a vyšší spotřebu v zimě, protože si v zimě potřebujete brát energii z té baterie na to, abyste si vytopili ten vůz. Výborné je, že ve standardu E208 máme takzvané tepelné čerpadlo, které zhruba z kilowaty elektrické energie vyrobí zhruba ekvivalent 3 kW tepla. To znamená, že to je úsporné, takže ta ztráta toho dojezdu v zimě není tak znatelná, ale každopádně tak jako u osobních automobilů, v podstatě když je mokro, hůř se vám odvalují pneumatiky, když je studený vzduch, tak máte větší aerodynamický odpor. Takže v zimě u elektromobilu typicky vám ta spotřeba narůstá o 20 až 30%, u tohoto elektromobilu to bude někde kolem 20%, vám naroste v zimě spotřeba, obzvláště když je třeba mokro. A to znamená, ten reálný dojezd bude někde kolem od 195 km na dálnici v zimě, po nějakých až 415 km po městě v létě. A já ještě auto plně nabiju, tak mi ukazuje dojezd 260 km a těch 260 km mi pohodlně stačí na mix, kdy mám 70% dálnice a jedu 130 a pak tam mám město a mimo město. Takže za mě přijde, že se tady dá spolehnout v reálném provozu u toho vozu, že ujedete 250 km a víc. A to je přesně to, co mě mentálně pro nás jako pro rodinu je to, co chceme od druhého auta v rodině, aby to bylo aspoň 200 km, aby jsme se mohli spolehnout na 200 km dojezdu, protože to je to, co to druhé auto maximálně jakýkoliv den v roce ujede v zásadě. A i kdybychom chtěli jet daleko, tak určitě můžeme s tímhletím autem, protože ono má špičkové nabíjení na cestách, zase na tuto třídu. Při nabíjení na 50 kW dobíjecí stanici si E208 bere hned od začátku, já jsem přijel z 20% baterky, si bere celých 50 kW toho výkonu. No, vidíme, že to je 397 V a 124 A. To znamená, úplně maximálně využívá, což je zcela unikátní u elektromobilů, že by takhle v podstatě zcela využívala těch 50 kW výkonu. Když si objednáte Peugeot E208, tak ve standardní výbavě budete mít 11 kW třífázovou 3x16 A palubní nabíječku a to je přesně standard, který by z mého pohledu měly být vybaveny všechny elektromobily a to je moc dobře, že to E208 má ve standardu. Líbí se mi, že Peugeot vám dává možnost si koupit takovouhle univerzální nabíjecí sadu, takzvaný Universal Charger. Máte k němu tři koncovky, které můžete používat v práci, doma nebo na cestách. Základní koncovka je, že můžete až 16 ampéry nabíjet z 230 V zásuvky běžné, nebo můžete v tomto případě tady koncovka 16 ampér a ten pětikolík, ta průmyslová zásuvka, a nebo můžete nabíjet z veřejných dobíjecích stanic nebo z takzvaných wallboxů, které dávají většinou až 32 ampér ze třech fází. A uděláte to tak, že vy vlastně na tuhle tu koncovku toho nabíjecího univerzálního kabelu si nasadíte to, co potřebujete a zde si navolíte, jakým proudem, aby nevypadával jistič tam, kde nabíjíte, se má nabíjet. Takže když tam dáme třeba tu červenou průmyslovou koncovku, tak nastavíme 16 ampér. Takže řádně zasuneme do pětikolíku, vždycky je to trošku práce s těmi pětikolíky. Tady si na tom univerzálním nabíjecím chargeru nastavíme, jaký chceme nabíjecí proud, takže já tam dám těch třeba maximálních 16 ampér, ale pořád to bude z jedné fáze, to znamená 3,6 kW. A do vozu zasouvám tu hlavici, která se zase jmenuje typ 2 a je určena na nabíjení elektromobilů. Zase řádně zasunout. A
Blikání zeleného světla nám říká, že dochází k nabíjení. Při nabíjení se nám ukáže na displeji, když otevřeme dveře, takováhle krásná grafika. Je to jediný moment, okamžik, kdy vidíme, jak je auto aktuálně nabito v procentech, respektive ta baterie 39%, a ukazuje nám to odhad, za jak dlouho bude to nabíjení ukončeno. Pokud bych u testovaného vozu chtěl nabíjet tou nejvyšší rychlostí v domácích podmínkách, tak potřebuji wallbox, který má 32 A až 32 A, a to znamená, že i to domácí jistění by muselo mít až 32 A, a pak bych z té jedné fáze nabíjel tak, že použiju ten wallbox, se pořádně zasunu a auto si z jedné fáze bude brát 32 A nabíjet výkonem 7,4 kW. Proč doporučuji třífázovou 11 kW palubní nabíječku? Protože vám to rovnoměrně zatěžuje domácí síť, nepotřebujete tak velký domácí jištič, to hlavní jištění, a tak je to lépe kompatibilní s tím, kdybyste do budoucna chtěli nabíjet z fotovoltaiky na střeše. Když jsem vracel vůz, tak jsem ujel z Brna do Prahy po dálnici D1 rychlostí 120 km hodině, respektive v těch zúženích jedete 80, tak jsem ujel 184 km a auto má krásnou spotřebu 14,9 kWh na 100 km, bylo sucho a 26 stupňů Celsia venku s klimatizací. Auto ukazuje ještě dojezd 130 km, to znamená, že tímhle tempem by ten reálný dojezd byl přes 300 km, 314 km v tomhle konkrétním případě. A těch 81 km průměrná rychlost, to mi padá, protože teďka v autě natáčím, ale byla přes 90 km hodině ta průměrná rychlost, když jsem jel ještě po Praze a dojel jsem do místa, kde auto předávám. Vzhledem ke špičkovému termomanagementu, tak na statistice tisíců vozů, které jsou takhle vybaveny elektromobily, tím špičkovým termomanagementem vyplývá, že průměrná roční degradace vám bude oscilovat někde kolem 2,3% za rok. To znamená, že po nějakých 8 letech to auto bude mít v průměru někde 18% degradace. To znamená, že ono vám neujede 250 km reálných na jedno nabití, ale ujede přes 200 km. Takže i 8leté auto bude jak víno to auto. Ano, bude mít o něco menší dojezd, ale vzhledem k tomu, že elektromobily mají dramaticky asi 10x méně, třeba to hnací ústroj 10x méně točivých částí a nemáte tady žádné řemeny, žádné výměny olejů a olejových filtrů a filtry pevných částic, žádná turba, co by se vám mohla pokazit, tak ty elektromobily jsou mnohem větší držáci než spalovací auta a i v průběhu té životnosti vyžaduje výrazně je levnější servis. Praktičnost, ukážeme si interiér vepředu, ukážeme si interiér vzadu, ukážeme si kufr a to, co se nám všechno do ní může dostat, a ukážeme si, jak se nám do E208 vejdou dětské sedačky. Pohled do kufru vzadu. Kufr je široký 120 cm, takhle v tom dně. Je hluboký 65 cm v tom dně. A nákladová hrana je ve výšce 70 cm a výška toho kufru je 50 cm, tady po to víko. Vidíme, že sedadla můžeme dělit 40 ku 60. Je tady jednoduché světýlko, jeden malý háček a takováhle praktická guma, kam bychom mohli dělat. Je tady absence jakýkoliv ok, kam bychom mohli chytit nějaké zavazadlo. A tady pod tím víkem je malý prostor, kam můžeme dát pár věcí. Já bych vyhodil ten polystyrenový zakladač a dal bych si sem nabíjecí kabel. Jeden jediný typ 2 na cesty. Pojďme se podívat na kufr, který má 265 litrů objemu a když sklopíte zadní lavici, tak je to potom 1106 litrů zavazadlového prostoru. Naleže to by se nám na ukázku do kufru vešla dvě palubní zavazadla, ale ta palubní zavazadla normovaná bychom mohli takhle dát na výšku a pak by se nám vešly 4, určitě spíš 5. Normovaná zelinářská bedinka by se nám tam takhle na dno nevešla, jaksi na hloubku, ale na šířku se nám tam vedle toho zavazadla vejde. Tak jako u Corsi E se nám kočárek golfové hole do kufru vejde, ale musíme použít tady pouhlopříčce mírný tlak, aby se nám tam vešla ta opěradla. Velký hluboký retro kočárek se nám vejde tak, že podvozek mu sundáme kola, což byl ale úkon asi na minutu, a pak tu korbičku velkou dáte buď na šířku nebo na výšku.
Na 208 můžete dát střešní nosiče, které mají nosnost 70 kg. Pojďme se podívat na interiér vpředu. Pěkná, příjemná zpětná zrcátka, která nám ukazují mrtvý úhel. Klasické ovládání dveří, zrcátek a všech okýnek. Příjemné je, že když jedním dotykem se celé to okýnko stáhne nebo zavře, když chcete. Tady vidíme linku ambientního osvětlení a takové hezké, příjemné prošití. Jinak zase na úroveň téhle třídy jsou to prostě směs tvrdé plasty, jenom tady je pod rukou měkčený plast. Je tady poměrně příjemně velká kapsa u řidiče, reproduktory, podsvícení na nohy, volant. Já za sebe musím říct, že se mi velice líbí a velice mě jako sedne do ruky. A vůbec mi nevadí, že tady máme tuhle tu hranu, tak aby jsme prostě dobře viděli na kapličku před námi. Mně se ten volant fakt líbil a hezky mi sedl do ruky. Já rád držím za 10-2. V elektromobilu vždycky používám obě dvě ruce, protože tam nepotřebujete prostě mít ruku na řadící páce, což byl můj jaksi zlozvyk ze spalováku. Teď jsem ho ten zlozvyk opustil. Tady úplně jednoduchoučké ovládání rádia, respektive menu toho infotainmentu. A tady máme zase druhou část toho ovládání rádia. Tady vidíme znak GT. Je to fakt jako příjemné, můžeme ho posouvat nahoru, dolů, k sobě, od sebe, ten volant. A tady zase bych řekl, že se mi docela líbí, jak je to tady pojato, ovládání, řekněme, infotainmentu a klimatizace. Takže máme spodní a horní část. Ta spodní část jsou takovéhle tlačítka, jak letadle bych řekl, kdy vlastně ovládáme klimatizaci, výstražné trojúhelníky, zamykání a zase vlastně vyhřívání automobilu. Tady máme ještě za příplatek vyhřívání sedadel pro oba dva vepředu. A tady máme potom tlačítka, kterými ovládáme infotainment. A ten si ukážeme v části technologie. Auto, tady vidíme, že máme USB-C port a USB-A port, což je výborné, a za příplatek rozumných 4000 korun tady můžeme mít bezdrátové nabíjení mobilního telefonu, který může být takhle schován očím procházejících. Máme teda tak, jak je dneska moderní, tady máme zase použitou tu piano černou, klavírovou černou, která je zase velice citlivá na otisky prstů. Tady velice příjemné, jednak tu máme v téhleté výbavě loketní opěrku, kdy pod ní se nám schovává překvapivě velká a hluboká kapsa. A když si takhle hezky opřeme loket, tak nám pěkně krásně do ruky padne tahle ta ergonomická páka. Zmáčneme aretaci a pohybem k sobě volíme pohyb dopředu, a když zmáčneme tu páku ještě jednou, tak volíme stupeň B, kdy je silná, respektive výrazně silnější rekuperační brždění. A zase pohybem dopředu dáváme zpátečku a vidíme, že máme velice jaksi rozumné, sice ne s velkým rozlišením, ale máme zde parkovací kameru. A když chceme parkovat, tak smáčkneme tlačítko P. A když jedeme z kopce, tak můžeme, jo, že jedeme dopředu a můžeme vyřadit a dát neutral a plachtit z kopce. Elektromobily nemají, prosím, klasické automatické převodovky. Je zde jenom jednostupňová redukční převodovka a této plachtění na neutrál nic neudělá. Nijak tomu automobilu neublížíte a taky to často elektromobilisté využívají, že prostě plachtí z kopce na neutrál. K sedadlům bych řekl tolik, že to Alcantara provedení je velice příjemné pro na posez. Máme tady takové, ty sedačky jsou poměrně do sportovna, tady v tom provedení GT mají velice jaksi nadstandardní boční vedení v té horní části a rozumné boční vedení v té spodní části, a zase jsou tady ty detaily toho šedo zeleno-modrého prošití, je to moc pěkné. Mně tady chybí možnost si podepřít bedra a těžko se mi na těch dlouhých trasách hledá úplně ta ideální příjemná poloha. Auto má poměrně široký, tady v té patě toho A-sloupku, ten A-sloupek je poměrně široký, takže musíte dávat pozor na to, abyste dobře viděli, když vyjíždíte z křižovatky. A jinak tenhle ten díl mi přijde, že je úplně totožný třeba s Corsi E, takže tady najdete poměrně hodně prvků, třeba ta řadící páka, nebo tady elektronická parkovací brzda, nebo tady ten volič jaksi módů Eco, Normal a Sport.
tak ty jsou totožné s Corzou E. Klíček, prosím, je potom je, u tohoto provedení je bezklíčkové odemykání, zamykání. Vy se jenom přiblížíte k auto, auto se nám odemče a startování se děje tak, že zmáčknete to tlačítko start, respektive stop, když opouštíte vůz. Vzadu můžeme mít zatmavená skla za příplatek. Jsou to obložení tvrdé plasty uměrně téhleté třídě. Loketní opěrka je jediné, kde jsou teda měkké plasty, velice příjemná. A tady relativně velká zase na tuhletu třídu kapsa, kam by se nám určitě vešla půllitrová lahev a nějaké kapesníčky a to, co bychom potřebovali. Já když si sednu se svými 183 cm sám za sebe, tak tady mám jako příjemně místa na nohy a nevím kolik, dějte prostě na ruku. Máme díky tomu, jak je udělaná konstrukce té baterie, tak máme i místa na nárty, to je příjemné. Tady máme kapsu, záda jsou omyvatelná, když vám to děcka pokopou. Tady v téhleté nejvyšší výbavě tady máme dva USB-A, jestli se nepletu, porty. Máme tady teda hrb, kde zase vlastně jedna z těch částí baterie je tam také uložena. Všude v interiéru máme takováhle příjemná LED světla. Tenhle ten interiér je, řekněme, prémiový černý tapecírung na té střeše v té nejvyšší výbavě. A tak jako vepředu i vzadu máme zase Alcantaru, je to velice příjemné na dotek i na sezení. Je příjemné, je fajn, že tady máme i mírné boční vedení pro tu posádku po boku a i malinké boční vedení pro ten v tom sedáku a máme tady i madla v téhleté výbavě. Jinak máme tady isofixové úchyty schovány takhle tady pod zipem. Proč ne? Zde vidíme na předním sedadle vajíčko pro novorozeně. Airbag můžeme deaktivovat zde. Co je výborné, že i na předním sedadle máte v té nejvyšší výbavě možnost mít isofixové sedačku dětskou. Tady za mnou sedící dítě v isofixové sedačce 9 až 18 kg by mi určitě kopalo dozad jako řidiči. A tady vidíme 18 až 36 kg volně ložená sedačka, která by za tím vajíčkem měla na nohy místa spousta. A mezi ně už bych pod sedák asi nedával, ono by se tam těžko vešel. To znamená, pro dvě děti v sedačkách je tam místa, řekněme, rozumně. Tak je to elektromobil, který můžete používat na dlouhé cesty napříč Evropou. S jistou skromností ano. Jednak samozřejmě ta asi skromnost tohle, jak je velký ten kufr, jak je velký ten vnitřní prostor a jistá skromnost tím, jak je, co vás jaksi limituje, to, že vy v podstatě byste po každých takových 180 km nabíjeli na tom rychlodobíjení. V ideálním případě byste tam byli půl hodiny, takže použitelné to je. Dalo by se s tím jet do Chorvatska, dalo, akorát prostě byste potřebovali počítat s tím, že zhruba s touhletou frekvencí byste zastavovali na půl hodiny a dobíjeli. Pojďme se podívat na technologie. Před námi je to, co čemu říká Peugeot iCockpit 3D. A je to velice vydařený takový moderní displej, který je dvouvrstvý, nebo prostě má působí, jak má takový 3D prvek. Můžeme si nastavit spoustu jaksi možností, jak co nám řekněme tenhle ten prvek zobrazuje. A třeba můžeme před sebou vidět mapy v té středové části. To, co si je vždycky shodné, je, že úplně tady po boku, když vidíme třeba ukazatele směru nebo nějaké takové ty chybové letky. Tady potom máme odhad dojezdu, který se nám dynamicky mění podle toho, jak řekněme šlapeme na plyn. Od nějakých, mě to vždycky, když je plná baterka, koze 260 km dojezdu a až do 50 km dojezdu odhadovaného to klesá po desítkách a pak už to klesá po jednotlivých kilometrech. Tady máme tady segment ten středový, který se může měnit a pak vidíme rychloměr, počet najetých kilometrů a po boku tady máme ukazatel vpravo, jak moc, řekněme, jde energie buď z baterie do
motoru anebo od motoru do baterie, když brzdíme. Takže ještě jenom si ukážeme pár dalších možností, jak může ten středový displej vypadat. Tady vidíme třeba, když máme adaptivní tempomat inteligentní, tak jaký máme nastaven rozestup od vozu a co se vlastně před tím vozem, tak zjednodušeně řečeno, děje. Takhle vypadá minimální ten displej, když je úplně takový zjednodušený. No, tady v zásadě vidíme jenom rychlost a čtení značek, případně když máme aktivován ten adaptivní tempomat. Tohle je zase jedna z možností, kterou si můžete osobně jaksi nastavit. Tady vidíme, že s tímto vozem se za poslední necelé 4000 km jezdilo se spotřebou 16,1 kWh na 100 km, což mi přijde velice relevantní údaj, protože tohle je novinářské auto a když s tím novináři jezdí za 16 kWh na 100 km, tak to znamená, že v létě, řekněme, s ním jezdili novináři takhle s takovou spotřebou, tak tohle bude spotřeba, kterou budete mít celoroční, protože vy s tím budete, já bych s tím nejezdil jak novináři, já bych s tím v létě jezdil třeba za 14 a potom zimně třeba za 17 a ten roční průměr by byl někde kolem těch 16. A infotainment, který v té vyšší výbavě má přes 10 palců, je tak jako u Corsy E, jak vám takhle mírně přikloněn jako k řidiči. A ty hlavní volby ovládáme těmito tlačítky, tak jak jsme si říkali. Takže tady máme možnost rádia, které může být i digitální a samozřejmě se s vozem můžeme spojit i přes Bluetooth s telefonu, anebo vidíme, že můžeme použít i USB jako zdroj. Takže potom tady si vidíme nastavení klimatizace, kdy vidíme, kam fouká, ale v zásadě to, co většinou bychom volili, je volba auto, kdy je ještě znát, když jedete v režimech normal, které si tady přepínáme zde, jak jsme si ukázali. Můžeme jenom zmáčknout to tlačítko, ať vidíte, co se stane. Teď jsme se přepnuli do režimu sport, když máme rychlejší odezvu na plyn. A v režimu sport a normal je relativně intenzivní ta klimatizace a v režimu eco se pak nám trochu sníží odběr té klimatizace a ono to i méně hlasitě fouká ta klimatizace. Pak si můžeme pustit navigaci, která velice rozumně funguje a máme tady velice jaksi rozumné vyhledávání. Auto je připojeno přes SIM kartu na data a řekl bych, že je to podobně kvalitní a to, co vám ta navigace říká, jako když jsem zvyklý používat Google mapy, takže já v těchto moderních elektromobilech používám ty vestavěné navigace. Tady máme potom možnost, jak si ve dvou jednoduchých možnostech, jak si nastavit funkce. Tady máme parkovací asistent, prokluzování kol, detekce poklesu tlaku, konfigurace vozidla, vidíme, že si můžeme nastavit parkování, jednoduché volby světla, jednoduché volby komfort, zase tři jednoduché možnosti, které si vyberete to, co je vám příjemné a bezpečnost. Tady máme, řekněme, řadu možností, jak vám vůz pomáhá, aby se zabránilo kolizi. A to je v zásadě vše, co do nastavení toho vozu. Je mi to velice sympatické, jak jednoduchou cestou jde PSA. Tady vidíme prostě spojení s mobilním telefonem, nic světaborného a zde si můžeme připojit aplikace, jak vidíme, Apple CarPlay nebo Android Auto. A zde máme ještě volbu, která nám přiblíží to, co se základní věci, které se dějí s tím elektromobilem. Tady vidíme i tady na těch osmi segmentech té infografice nebo grafice toho elektromobilu, že máme zhruba 90% nabito, jen odhad. Jediné, když vidíte přesně ta procenta, je, když nabíjíte. Tady máme statistiky spotřeby za poslední období a tady máme nabíjení, kdy vy si můžete nastavit, kdy si má počkat ten vůz na levnější tarif a tady se nabíjet. My nabíjíme ze sluníčka, tak proto je to v 7 hodin ráno. Design a bezpečnost.
Já když jsem viděl 208, novou elektrickou 208 poprvé v Ženevě 2019, tak to za mě byl to nejhezčí auto, které v Ženevě bylo uvedeno na trh, když vezmu v potaz, že nějaký poměr cena výkon. To auto si podle mého názoru právem zaslouží ocenění Evropské auto roku 2020 a zároveň vyhrálo z pohledu designu ocenění Red Dot Award. Peugeot, mám pocit, je na takové vlně krásného designu svých aut a jeden model vedle druhého jsou to krásné vozy, které si nachází velice dobře zákazníky napříč světem. Tam se jim podařilo, tady máme ty lví drápy, tři vepředu a vzadu u té nejlepší verze výbavy GT. Je to neotřelý a zároveň bych řekl, že vkusný a takový dynamický prvek toho designu od Peugeotu. A zároveň se mi moc líbí, jak umí třeba integrovat tu poznávací značku vepředu a vzadu, jak si hrají s barvami. Tahle ta modrá je vyloženě nádherná barva z mého pohledu. Jako kdybych šel do Peugeotu E208, tak určitě půjdu do téhleté barvy. To, že se jedná o elektrickou 208, poznáte podle toho, že v logu jsou takové jemné modré prvky. Máme potom na boku, na C sloupku, potom znak E a samozřejmě auto nemá žádné výfuky. Pohledu toho vnějšího designu se zase velice podařilo to, jak si tady krásně hrají s tou kombinací té základní barvy toho vozu a černé, kdy zase tady vidíme třeba nad koli černá barva, zrcátka, střecha. Je to velice jaksi vkusně udělaný vůz a i ty 17-palcová kola mu velice sluší. Ten testovaný vůz měl na poměry téhleté třídy velice slušné dílenské zpracování a zároveň má velice příjemnou tichost. I když jedete na podálnici 130 km v hodině, ta tichost elektromobilu v téhle třídě je něco, co byste u spalovacích vozů poznali jenom v prémiové třídě. Elektromobil co do rozměru, tak je v zásadě totožný s rozměry své spalovací verze a v podstatě má téměř totožné rozměry se svým sourozencem Corsa E od Oplu. Vůz je dlouhý 406 cm, široký 175 cm, respektive 196 cm se zrcátky, je vysoký 143 cm a rozvor má 254 cm. Na výběr máte buď 16-palcová nebo 17-palcová kola. Tenhle ten konkrétní elektromobil obouvá 205 na 45 R17 pneumatiky. Pokud jde o bezpečnost, tak jsme v sekci technologie ukázali řadu bezpečnostních asistentů řidiče. Auto má 6 airbagů a tak jako Corsa E získalo 4 hvězdičky v testech bezpečnosti podle Euro NCAP. Hodnota a servis. Servis Peugeotu najdete, nebo prodejní místa Peugeotu najdete na spoustě míst po České a Slovenské republice. To je to v Česku dobře etablovaná značka. A co je škoda, je, že, a to jsou takové porodní bolesti na začátku elektromobility u všech značek, tak jak to pozoruji, je, že v tuhle chvíli, v srpnu 2020, se nemůžete u žádného z dealerů s tím vozem svést. Takže kdybyste o ně měli vážný zájem, tak je to, řekněme, v tuhle chvíli takové problematické, abyste si to auto mohli reálně vyzkoušet, ale předpokládám, že v nadcházejících měsících se situace zlepší. Ty servisy jsou vybaveny nabíjecími wallboxy, jsou vybaveny i servisní technikou, tak aby vlastně to auto mohli fakticky servisovat. Peugeot poskytuje na elektromobil E208 záruku 5 let, respektive 60 000 km podle toho, co nastane dříve. Na servisní intervaly s elektromobilem jezdíte jednou za 2 roky, respektive za 30 000 km. Výhoda elektromobilu, pokud jde o servis, je v tom, že se tam děje málo servisních úkonů tím, jak tam nemáte ty pohyblivé části. To znamená, oni vám napojí auto na diagnostiku, řeknou vám, v jakém stavu je ta baterie, vizuálně řekněme zkontrolují, že všechny čepy a tak to, co se běžně na autech kontroluje a pak vám vymění pilový filtr. Ten servis běžně stojí třetinu až čtvrtinu toho, co stojí servis spalovacího vozu, kde musíte vyměňovat svíčky, řemeny, oleje, filtry a tak dále. Na tu trakční baterii je prosím záruka 8 let nebo 160 000 km podle toho, co nastane dříve. Vůbec se nemusíte bát o životnost té baterie, ta velice pravděpodobně fakticky přežije to auto a ještě až to auto půjde do šrotu, tak vezmu tu baterii, ještě bude třeba 10 let sloužit v úložištích energie. Respektive a poté se ta baterie z 98% už v roce 2020 a není pořádně co recyklovat. Jsou technologie, abyste z nějakých až 98% se vlastně ty vzácné látky jako vy použili pro výrobu nových baterií.
Teď k ceně. Auto je v té základní výbavě elektromobilu, což už je vysoká výbava ve srovnání s ostatními 208, je za cenu 820 tisíc korun, včetně DPH. Já, když jsem se díval, jaké auto bych si chtěl nakonfigurovat, tak bych si nakonfiguroval auto za 862 tisíc korun, protože bych v něm chtěl mít vyhřívané sedačky, chtěl bych v něm mít například tu navigaci. Potom ta testovaná verze, ta vlastně to nejlepší 208, kterou můžete koupit ve verzi GT, je potom za 905 tisíc korun. A líbí se mi, že to auto i v té základní výbavě za těch 820 tisíc korun je takové všestranné, výborně použitelné auto, protože máte tady, je to silné, to auto je krásné, máte tady výborně udělaný a dlouhodobou životnost bude mít ta trakční baterie, ta se rychle nabíjí a máte tady tu palubní nabíječku 11 kW v základní ceně a máte tady tepelné čerpadlo v základní ceně. To je v zásadě to, co potřebujete, co je takový esenciálně jaksi standard toho, co byste od elektromobilu měli chtít, a palec nahoru. Jinak pro zajímavost, ta nejsilnější spalovák, 1.2 turbo, 130 koní v automatu, aby to bylo aspoň trochu srovnatelné s tím, co ten jaký komfort ten spalovák poskytuje, tak je pak za 530 tisíc korun. To znamená, je tam zhruba 300 tisíc korun rozdíl, a kdybyste s tím autem jezdili to, co máte tu záruku na tu baterku, 160 tisíc kilometrů, tak vy každý kilometr, protože s tímhletím vozem, když byste se pohybovali tak jako v tom testovacím režimu, když to testují novináři, 16 kWh na 100 kilometrů, tak vy budete náklady na nabíjení, mám na to samostatné video, vy se budete pohybovat kolem 50 haléřů na kilometr v vozovkách na palivo. Pak servis máte na čtvrtinových nákladech, to znamená, vy za těch 160 tisíc kilometrů, co máte záruku na tu trakční baterii, tak vy byste fakticky ušetřili třeba 350 tisíc korun oproti spalovací verzi a máte to doma. To auto dává elektromobily v tom standardu, v jakém oni se dneska záměrně ty výrobci dělají v té nejlepší výbavě, protože si tím pomáhá na té výbavě, mají relativně vysokou marži a oni si tím umořují a ty náklady na vývoj těch elektromobilů, které jsou prostě v miliardách euro. Tak proto dneska všichni výrobci elektromobilů nabízí ta auta v těch nejlepších výbavách, pouze v nejlepších výbavách, protože se tím tam se bavíme o nějaké návratnosti té investice, jejich počáteční. A výborná zpráva je, že Peugeot PSA vlastně tu platformu dává do spousty značek, které v rámci PSA jsou, a pak je bude vyrábět v desítkách a pak stovkách tisíc kusů. A proto se taky dočkáme během zhruba 4-5 let, že pak se ten rozdíl mezi takhle vybaveným elektromobilem a spalovákem úplně smaže. Závěr neboli tátův faktor. Od 0 do 10, když bych dál se díval na elektromobil, jestli je to první a jediné a všestranné auto do rodiny, která by měla 4-5 členů, tak u 208 se domnívám, že to je ideální druhé auto do rodiny. Protože to auto je krásné, je velice ergonomické, má velice rozumný dojezd na potřeby druhého auta v rodině, jezdíte za pár korun, protože u takovéhohle elektromobilu byste se pohybovali s náklady na kilometr mezi 50 a 60 haléři na kilometr, a samozřejmě, kdybyste měli fotovoltaiku na střeše, tak to bude ještě méně a budete o to ekologičtější. Ten ekologický aspekt je samozřejmě to, co se i jako moderní rodiny na co se dívají, čím dál více. A to auto se velice rychle dobíjí, takže klidně s ním můžete jezdit na výlety dlouhé po České republice, Slovensku, jak bude libo, protože to se na všech těch rychlodobíjecích stanicích si to bere prostě v podstatě maximum, co ten bus umí, a fakt to jako odsýpá na těch nabíjecích stanicích. A to auto i nabízí pro čtyřčlenou i pětičlenou rodinu v rámci jako těch kratších vzdáleností velice rozumný komfort. Takže Peugeotu velký palec nahoru, jaké se jim podařilo postavit auto. Má i v podstatě v roce, řekněme v srpnu 2020, je i ten poměr cena výkon mezi elektromobily velice slušný. Takže jednoznačně doporučuji se podívat na Peugeot E208. A zároveň výtka, že v České republice ta dealerská síť, respektive import, si má ještě hodně co odpracovat, aby fakticky elektromobily adoptoval. Z pohledu toho, že se s nimi prostě můžete svést, když
jakéhokoliv dílera byste se měli mít možnost svést. Dneska se nemůžete svést u žádného dílera v České republice s elektromobilem E208 a zároveň, aby i ten přístup k zákazníkům byl, řekněme, vstřícný, pokud jde o elektromobily. Za mě tedy tátu faktor od 0 do 10 z pohledu toho, je to to první všestranné auto v rodině. Je to 5, protože tohle je krásné všestranné druhé auto do rodiny. Moc děkuji, že jste dosledovali další díl z kanálu Electrodad, kde každý týden přináším videa ze světa elektromobilů a obnovitelných zdrojů energie. Pokud se vám video líbilo, prosím dejte palec nahoru, sdílejte s kamarády, dejte mi v komentářích vědět, co si o tomhletom elektromobilu z dílny Peugeotu a za mě velice vydařeném elektromobilu myslíte. Je nejvyšší čas, abyste zmáčkli to tlačítko a začali odebírat kanál Electrodad. Velké poděkování patří patronům kanálu Electrodad za to, že mne podporují v tom, abych mohl dlouhodobě jako nezávislý autor tvořit. Mějte krásný den a zase za týden. Protože nahoře a dole, když auto říká... Karliku, já natáčím, já ti zavolám potom v podvečer, jo? Okay, díky, dobrý, čau. Dobrý.